Ahoj klí, tady Stáňa a já vás vítám u dalšího videjka, tady je Ariánka. Ano, my jsme v autě nachystané, tady ještě nachystané, jdeme ještě natankovat, jsme teď na benzíce stojíme a jedeme na houby. Tenhle ten rok poprvý, tak snad něco nazbíráme a jedeme nikam, já ani nevím kam, prostě nikam pojedeme, když nenajdeme houby, máme připravenou svačinku, sedneme se, dáme se svačinku, projdeme se lesem a snad aspoň něco najdeme, aspoň budeme na procházce, na přírodě a uvidíme. Tak jsme dojeli do lesa, tak jsme potkali lesního psa. Ajko, máš houby? Kde máš košík? Arenko, v takové rychlosti žádnou houbu nenajdeš. Tak co máš houbu? Tak, my jsme tady teda někde na Vysočině, nevím, jaký vesnici, někde prostě tady. A už v košíku máme 3 houby, což je dobrý znamení, konečně něco. Já samozřejmě bych chtěla něco většího, ale i takovýhle suchořipky a babky, nebo jak se tomu říká, beru na bramboračku, na smažanici. A Ajka se to tady užívá. Někdy nám se ztratil pejsek, co s námi tady připotoval od nějakých lidí, co sbírají tady taky houbičky. Takže nějak tak a jdeme hledat. A schválně, jestli víte, jak se jmenuje tato houba a jestli se dá jíst. Protože my třeba ji sbíráme a jíme a furt žijeme. A další houba. Je to Sněček. Sněčku, kolik jsi našla houbiček? Ne, tam je. Jednu houbu jsi našla. Jo. Jo? Tak dám se podívat na Sněčka. Tady? No. To je Šnek? No. To je Slimák. Žere houbičku. Ale tady na té Vysočině mají ale krásný lesy. Máme další houbu. Co to je? Suchořebek. A máme další přírůstek do našeho košíku. Tak to tenhle. Tak. Tak, kouknu na to. A takový trošku už použité, no to nevadí, to vyčistíme a vezmeme. Jak se tady roste na tom? No to je krásný. Ova, tady jsem něco našla. Koukejte na to. To. Tak, tady máme houbičku a musíme ochutnat teda, jestli to je hřib nebo ne. A, Není dobré? Dobrá. Máme tady další houbu. Arianka jde našla. Žaba. Co dělá žabka v lese? Ne. Sbírá houby. Líčku. Tak, okay. Je krásná. A já mám nejlepší kamarmánku na světě. Houba krásná. Otrní. A tamhle je další. Jedna. Druhá, třetí a čtvrtá. Houba roste na šišce, proč ne? Víš co? Krásný rybníček tu je. Jsem se včera na houbech rozhodla, že se, no hlavně já se potřebuju obarvit, protože ty šediny jsou hrozný. A ano, od 18 let jsem šedá, bohužel, do bikiny. A včera jsem se rozhodla, že nechci tuhle tu tmavou, že se blíží zima a že vyblednu a Bůh ví, jestli pojedeme tenhle ten rok ještě někam k moři nebo ne, se opalím nebo ne, a stejně to není na dlouho. Že se to chci zasvětlit a zase se vrátit k svý hnědý barvě. Já mám barvu tady od tyhle ty firmy. Ne, není to spolupráce, nelekejte se, ne, jenom prostě vám ukazuju, čím se barvím. Já mám teda odstín 3 a je to taková prostě klasická moje hnědá barva. Ty, co mě znáte, já rada experimentuju, takže teďkom tady, abyste pochopili, o co se jedná, mám zesvětlovač ze stejné firmy, co mám barvu a abych se dostala k té svý, co furt mám, potřebuji dostat tohleto černý ze svý hlavy. Třeba co si tepnu kupovat paruku, no. A jinak jsme se s Ariankou houby strašně moc užili, i když jsme nazbírali jenom fakt košíček na bramboráčku, půlku jsem vyhodila, protože byly červivý a tak, ale miluju les, miluju sbíraní houb a úplně jsem se to užila, dobila se energii, pozitivní, zdraví, zeleno a těším se, až zase půjdeme někam s Ajkou ven, takhle do přírody. Po houbech máme hned barvení. Další handicap tady tyhle ty mý proměny je ten,
že si to budu dělat sama. Já se normálně jako barvím už xx let sama. Takže jdem na to, tady máme prášiček. Prostě udělám ten jeden a uvidíme, musím se přečíst ještě na vodě, fakt jsem s tím nikdy v životě nepracovala a mám nějaký zasanej foťák, že jo. Já všechny z toho, duši z toho vyklapám. Nevím ani jak to vzít, protože tady toho moc není. A jdem na to. Vůbec nevím, proč to dělám, ale naplácám a si umyju, nebo uvidíme. Je to tady, já jsem to tak... A tady je byla tohle ten celofán, vole. Jak to vypadá, jak mi to zesvětlilo. Oh. No, každopádně mám teď takovou červenou zrzavou hlavu. Tak jakhle se mi tohle povede, tak si otevřu kadeřnictví. Jdem to umýt a nabarvit na hnědo a uvidíme rezultat. Uvidíme výsledek. Po vyfilmování to vypadá takhle, což už úplně to černě není. Jsou někdy proužky černý, ale to vůbec nevadí, že to nebude úplně jako hnědý proužky. Mám suchý vlasy, takže budu potřebovat masku výživu. Ale zase jako ta červená taková, ta červená jako není úplně nějaká špatná, že možná si někde udělám jako červenou. Jaký máme vlasky? Hezky, a já ti učím. Ježiši. Udělám tě hezký make-up. Make-up mi uděláš? A vytrháš mi všichni vlásky, pomalu. A teď tam mám moje bondíkový. Bondíkový. Kámo, co to máš za vlasy? Počkej, přišla Stáňa, ty vole, přebarvená. Co to je do prdele? Ty jsi oranžová? Dobrý. Ty jsi škaredá. Díkno. Ty vogis. Ne, sundej to. No, reznavý chlup, kámo, to je takový do červena. Zkazila jsi mi večer. No, reakce dobrá. Tak jdem se přebarvit, no. Já tady jdu namíchat teda po mojí barvu. Máme zamíchanou, nebo zamíchanou, ještě se musí rozmíchat barva a trošku počkat, až to chytne ten pigment, rozmícháme to pořádně. Máme tady barvičku hnědoučku. Jsem teda zvědala na výsledek, protože jsem takhle jako s černý na hnědou sama nepřicházela. Já jsem vždycky počkala, až mi to přeroste, vyroste a vybledne samou. A uvidíme výsledek, až se vyfanuju a novou reakci teda se, jestli se mu teda budu líbit, nebo už budu škaredná, nebudu škaredná, uvidíme. Tak máme to zase hnědý a je čas se jít umýt, všechno tam dát dohromady a natočíme reakci Taryho a Ariánky na moje nový hnědé vlasky. Jsme po sprše. Takhle mokrý to vypadá takhle, takže jdem se osušit a uvidíme. Máme suchý lásky a není to úplně vidět, protože to musím natočit asi na denním světlem, ale jsou tam vidět takový přechody mezi hnědou a černou, což jako nevypadá úplně špatně. Chce to tak ještě jedno, dvě barvení. Já vím, že... Kámo, vždycky mi strčí tyhle ten foťák před ksi. Stejně to děláš ty, tak. No, pěkný nohy, ne, co řešíš? Teď nejsou nohy? No. Přehala hlavu. Ježiš, a ta je až do červena, ale. No. To se ještě musí zabarvit, ale už je to lepší, víc. Jo, jako... Už mě miluješ? Jako, už víc, no. Ale to sází strašný takový různý lesky. Jo, hájen takhle kolmo do toho, do světla. To háže hodně výrazně červenou. To nemáš jako hnědou, ne? Jako asi je hnědá, je? Ale... Hnědou... No jo, asi. Taková to světlo, to máš tmavý strašně. No se to zasvětlí, nebreč. Lepší než předtím, já jsem se úplně, co to je? Můžem si to vyhodit z baráku. Vidět něco. Tak, uvidíme se ještě zítra na sluníčku, jak to bude vypadat a jdem papat. Jdem se na to podívat na sluníčku, jak to vypadá. Vypadá to takhle. Hnědo bílý, bílohnědý, hnědo černý. Myslím si, že to není tak špatný, až do zrzala, tyjo. No, a jaká dobrý, no.